Bylo odstartováno na dráze, máme 6 vypetů psů v finále A. Do vedení se dostává Jasný, je poslední Jasný, Quiddle, následovaný Griffem. Fandíte Špatně? Tedy Queenly. A zbytek 5-6. To jste teda nenafandili. Velmi jasné vedení Quiddle, následovaný nyní. Ještě stále trojkou, velmi těsně za ní 4, 5 a 5.